V minulém videu jsme se bavili o rodinném kanálu 8 Passengers, kde matka tajně mučila svoje děti a momentálně je ve vězení a čeká na soud. Dneska vám znovu řeknu o další YouTube rodině a tahle je zase úplně jiná. Moc se o nich nedá zjistit, všechno co víme jenom z jejich videí, ale i to je extrémně znepokojující. Tenhle kanál se jmenuje The Mac5 Circus, Mac5 Circus. Jejich příjmení je Mac5, přidali k tomu Circus, protože oni všichni, kromě toho táty, dělají takovou tu aerojogu, kde vy se na takových těch látkách, na takových těch šálách a různě jakože se zaklánějí, tím pádem padají. K tomu se dostaneme. Matka se jmenuje Kelly a je to oficiální instruktorka tohohle typu jogy. Potom je tam Jordan, což je nejstarší dítě, je to nejstarší segra. Cože? Potom je tam Jordan, což je nejstarší dítě, nejstarší ségra. Potom je střední dítě Isabel. Tady je ta první věc. Oni ji neříkají ale Isabel, skoro v žádném videu. Oni ji říkají buď Little Mama, malá mamka, což je strašně creepy, anebo ji dokonce říkají It. To ji říkají většinou, což znamená prostě to. Takže oni ji oslovují jako to. K tomu se zase dostaneme. Potom je tam Preston, který dlouho nebyl na videích, ale teďka tam už docela je. A ten teda taky dělá tady tu aerojogu, ale úplně snad nejmíň a vystupuje v těch videích celkově hodně málo. A pak je Helmet Guy, neboli helmový týpek, což je jejich taťka, který v těch videích většinou má jako roli teda toho taťky, ale to má helmu. A nebo má potom roli třeba nějakýho malýho dítěte, co řve. Ten mě vytáčí nejvíc. Svůj YouTube kanál začal až v karanténě. 24.7.2020 začal vlastně natáčet na YouTube přesně o 8 měsíců díl než já, fakt jako natáčej chvilku, a od té doby už získali 10 milionů sledujících. Je to jeden z nejsledovanějších family kanálů na YouTube. Mají víc než 4x tolik sledujících co 8 Passengers. To taky ukazuje jejich zhlédnutí, kde některé videa mají i přes 100 milionů zhlédnutí, což je skoro 10 českých republik, protože Česká republika má asi 10,8 milionů obyvatel. Představte si, všichni lidi, co žijou v České republice, úplně všichni, co jste kdy v Česku potkali, tak všech těch 10 milionů kromě 800 tisíc je odebírá. A to těch 800 tisíc budou mít za chvilku, jelikož nedávno měli teprve 9 milionů a už za pár týdnů mají 10 milionů. Samozřejmě všechny tyhle rodinný kanály fungují tak, nebo většinou teda, nemůžu házet ani do jednoho pytle, že chtějí být co nejvíc sledovaní, aby měli co nejvíce peněz a kvůli tomu zneužívají svoje děti a natáčejí je v těch nejšilnějších situacích. Ano, samozřejmě jsou rodinný kanály, které jsou v podstatě nevinný, kde ty děti prostě jenom třeba rozbalují nějaký hračky, pokud teda samozřejmě do toho ty děti nenutějí furt a dělají to ty děti jenom prostě, když chtějí. Pak jsou ale přesně kanály, jako jsou tyhle, kde ty děti jsou vyloženě ty hlavní postavy těch kanálů a ten kanál je jakoby celý založený na nich. V podstatě potom celá obživa ty jedné rodiny je založená jenom na těch dětech. A tady v tom případě to dokonce nejsou ani ty tři děti, ale je to založený jenom tý středně starý sestře Isabel, neboli na Tom, protože prostě tomu říkají It. To je tak nechutný tak říkat. A to ani nejsem její rodič. Oni jsou její rodiče a říkají tomu to. Já tomu budu dneska říkat to, protože chci, abyste pochopili, jak strašně divný to je. A budete tím pádem mít úplně celý obrázek o té rodině, ale samozřejmě nepodporuju je v tom, že říkají Isabel to. Je to trochu jiný, když to slyšíte v angličtině, což není náš rodný jazyk, ale pro ně to je ten rodný jazyk, jako pro nás je čeština. Úplně jejich nejsledovanější video je, jak se schovávají taťkovi v té jedné z těch šál. To je totálně trapný, je okamžitě jako vidět, že to je fejkový, ale OK, je to prostě nějaký content pro děti, neřeším to, ať se dělají fake věci, to není zas tak hrozný. To druhý nejsledovanější video je ale už hodně zarážející. By the way, já teďka mluvím jenom o reálných YouTube videích a ne o shorts. Shorts mají ještě mnohem více sledovaný, tam jsou shorts, co mají 200 milionů zhlédnutí třeba. V tom druhém nejsledovanějším videu to vyleze na takovou jako zítku nad dveřma, takový jako balkónek vlastně, který je ale nebezpečný, protože je asi 3,5 metru nad zemí a nemá okolo sebe žádný zábradlí. Tam ona jakože vylezla, ty rodiče dělali, že jako o tom nevěděli. Co je taky divný, je to, že tam nahoře má nějaký jako hračky, nebo tady v tom videu tam možná má jenom nějaký jídlo, ale ve více videích tam má potom třeba hračky a jako kreslí se tam, což je jako hrozně divný místo, proč to tam dávají, to je nebezpečný. A má tam teda i pod sebou takového toho plavoucího jednorožce, co nosíte prostě na jezero, což je extrémně znepokojící, jelikož ten jednorožec je kluskej, ona na něm je a ta platforma je tak jako tady ten stůl, že prostě ten jednorožec jakoby přesahuje tu platformu a úplně kdykoliv by se to mohlo jenom sklouznout, kdyby se nějak blbě naklonila a celý by to společně s tím, čímž myslím zase tu Isabel, mohlo spadnout. Potom jí teda jako postavili skákací hrad, do kterého ona skočila. Zase to mi nezní moc safe, co kdyby špatně dopadla a okamžitě si zlomí nohu nebo něco, ale OK, aspoň to vyřešili takhle. Zajímá mě jako jak ale tady to naplánovali. Ona tam určitě nevylezla sama, jak by tam sakra vylezla. Ano, má tam vedle sebe ty houpací šály, ale nepředpokládám, že
že by to udělala, jelikož to bylo od těch šel fakt daleko a prostě tam se nedostanete sami, jak by potom z těch šel skočila na tu platformu. Podle mě jí tam prostě dali a řekli jí, teďka dělej, že jsi tam vylezla a my ti potom za odměnu postavíme hrát, do kterého prostě skočíš nebo něco. Teďka se pojďme bavit o hoverboard situaci, která byla jako hodně řešená na jejich kanále. Oni totiž furt dělají takový jako malý příběhy, na který furt vydávají další videa, takže mají na kanále třeba jednu sérii právě o tom hoverboardu, pak jednu sérii o tom, jak někdo umřel, pak jednu sérii o tom, jak se někdo ztratil a podobně. Samozřejmě to je všechno nafejkovaný. Ta hoverboard situace začala tím, že prostě ona udělala prank na taťku, že jako se to točilo na hoverboardu a jako rozbilo to televizi a on tomu ten taťka, to je hrozný, já to nemůžu už říkat. Prostě to budu střídat, jo. A on jí ten taťka potom ten hoverboard jako vzal a někam ho na zahradu jako zahodil a on se jako rozbil. What? Dad. Další divná věc je to, že potom teda jako úplně s tím stejným hoverboardem dělali jinou situaci, kde ona s tím hoverboardem najela do bazénu a tím se jako teda reálně už asi rozbil. Zase bylo to nafikovaný, ta matka tam jenom stála a točila jí prostě, ani jí nešla pomoct. No a ona jakoby kvůli tomu strašně brečela, protože hádám, že ta mamka jí neřekla, že součást té scénky je to, že ten taťka jí to rozbije, což nevím, jestli se stalo, ono je hodně těžký u těch chvíli rozeznat, co je pravda a co není, jelikož jako hodně věcí je nafikovaných, ale zároveň některý prostě nejsou. No a asi o rok později vydali jako pokračování tady z té série, kde ona kvůli tomu zase brečí. Je to divný, mně přijde, že tam brečí jako reálně, ale zároveň si říkám, že to je prostě podle mě blbost, že by po roce nezačala takhle random brečet, takže asi to je nahraný. Musím teda říct, že Isabel nebo to, nebo Little Mama je fakt dobrá herečka. A potom pokračování toho příběhu je takový, že ta Isabel je strašně jako smutná a furt je úplně otrávená z toho hoverboardu, který, jak říkám, se jí rozbila asi před rokem. A ta mamka jí bere po různých jako oblíbených místech, do různých obchodů, ale ona je pořád naštvaná, takže jí třeba koupí takový to hnusný modrý americký slaší, ona je jakože pije, ale furt je jakože naštvaná, a pak jde koupit donut, ale furt je jakože naštvaná. A je to strašně divný, vypadá to reálně, ale nemůžete podle mě být prostě reálný. Říkám si zase, jak tohle udělali, jakože Isabel, dneska musíš být strašně naštvaná a smutná, protože musíme udělat video, aby jsme si vydělali na příští dovolenou, takže teďka dělej, že jsi naštvaná a smutná a já ti budu kupovat věci, ale ty nesmíš mít z nich radost, OK? Tak jo. No ale pokud tohleto fakt nebylo na schvál a ta holka byla z toho fakt strašně takhle smutná, tak si taky nemyslím, že je úplně v pohodě jí takhle točit. Proč děláš content z toho, jak je tvoje holka naštvaná kvůli tomu, že tvůj táta jí rozbil speedio nebo hoverboard, nebo jak tomu říkáte? Je to prostě zase zneužívání dětí pro content a pro peníze. Pak je tam tenhle záběr s donutem. Jako řekněte mi, jaký dítě nechce donut. No a potom jí teda koupí ten novej hoverboard a to je konec jako toho příběhu. Mega divný. Extrémně znepokojující věc, který jste si možná všimli tady v tom hoverboard příběhu a vlastně ten důvod, proč ho sem dávám, je to, jak ona se celou dobu chová jako malý dítě. Tady v tu dobu jí bylo 8, teďka je jí 10 a furt se chová tady úplně stejně. A je to strašně divný. Prostě podle mě se takhle 8letý dítě už nechová. Já si myslím, že ona se naschvál kvůli tomu, že jí to rodiče říkají, chová jako třeba 3-4 letá. Ona jako ani neumí používat zájmena. Ona prostě třeba říká: "Me happy, me is happy, me want, nej. Potom pořád tomu svýmu jednorožci, který ho jí tak třikrát už jako zničili, propíchli a pak ho zase magicky má, tomu furt říká nej. Jakože to je ten zvuk, který jako v angličtině vydávají koně a jednorožci teda asi. Takhle se nechová 8letý dítě, v 8 letech už jako umíte mluvit, ne? Mně prostě přijde, že ona jí jako vždycky řekne, než jdu natáčet video, aby nezapomněla na ten její hlas, protože ten hlas je asi zajímavější pro video, možná je to potom srozumitelnější pro menší děti a zároveň to prostě asi je bizárnější, takže to přitahuje víc diváků, má to víc zhlédnutí a podobně. Taky jsou ale videa toho, jak ona mluví úplně normálně.
Ano, takhle přesně prostě mluví 9, 8, 10 letý dítě. A ne prostě já chce, slaší, icy, nej, nej. Zase ve všech tady z těch videí, který jsem sledoval, ona to svoje dítě popisuje i jako textem, jako it. Takže ona třeba píše when it's happy, I'm happy. Což zní jako kdybyste třeba mluvili o křečkovi, ale ona prostě mluví o té svojí dceři a ani tam nenapíše velký i. Jakože to ani není člověk, že to prostě je fakt jako to zájmeno it. Jakýmu dítěti reálně by se líbilo, kdyby mu jeho máma říkala, je tomu 8 let, jo tohle to myslíš, tomu je 8 let, no. Jo, tomu je 8 let. Další jejich oblíbená taktika na to, jak získat sledující a peníze, je dělat úplně přehnaně nebezpečně emocionální videa. Například dělali video, jak se to ztratilo a potom to random našli v nějakém lese. Prej jim jako sousedka řekla, že to je v nějaký části lesa, tak oni tam jako šli, udělali o tom takový celý příběh, jak se to ztratilo a hledají to podobně. A jak ta starší dcera hrozně brečí a potom se najdou, tak zase se jako obejmou a jsou mega šťastný. Je to očividně fejkový, protože to je úplná blbost, co by se. Jak by se tady to mohlo v realitě stát, ale zase si říkám, jsou to fakt dobrý herečky. Ale co mi přijde blbý je to, že jejich hlavní věková skupina jsou děti od třeba 2 do 8 let. Tady ty děti jsou strašně jako ovlivnitelný, jim cokoliv řeknete, oni tomu prostě věřejí, vůbec se na nic neptají, takže jim potom bude přijít normální, že prostě jako třeba utečou do lesa a potom jejich rodiče najdou a budou prostě třeba chtít zažít tady ten příběh, který viděli na tom YouTube kanále. Potom jsou tam ale ještě mnohem extrémnější videa. Například to, jak se někdo jako topil, jak se jejich taťka topil. Často taky nazývají své videa jako někdo, většinou teda ta Isabel, takže it, spadlo na zem, protože oni jsou na těch šálách, že jo? A že jako spadli a umřeli. Konkrétní případy jsou it snědla, Grimace shake a umřela. Odpočívej v pokoji, baby mama. Tenhle ten název udělala teda dokonce dvakrát. Jedno video má 84 milionů zhlédnutí, druhý má 144 milionů zhlédnutí. To druhý ani jako neuzavřeli, takže to fakt vypadá, že ona tam umřela. A jasně, my všichni víme, že ona jenom skočila na ten jako hrad a potom dělala, že umřela. Ale pochopilo by tohle to 4letý dítě, že ta holka fakt neumřela, takže ona by se potom úplně bála, že její oblíbená youtuberka umřela. Ale potom druhý den vydají další video a ona zase žije, že jo. Víte, jak hrozně jako matoucí to musí pro ty úplně malý děti být? A prostě je to to, jak je to strašně nebezpečně jako emocionální, že pořád se tam někdo ztrácí, pořád jim umírá taťka, pak umře mamka, pak umře jedna, pak umře druhá dcera, pak umře mimino. To mimino, který umřelo, potom byl nakonec taťka, to musí být blé. Další název videa je RIP, moje nejoblíbenější dítě. Jak můžou nějaký normální rodiče vůbec si hrát s tou myšlenkou, že jejich dítě umře a pak ještě takhle zneužívat pro peníze jako clickbait. A nebo dokonce i dělat, že fakt umřelo v nějakým z těch videí. By the way, jak se to jmenuje nejoblíbenější dítě, ono to je asi fakt pravda, protože to ze všech těch videí vypadá, že ta Isabel je třeba 3x oblíbenější než všechny ty ostatní děti, protože jí jde líp ta aerojoga a je jakože zajímavější pro video, že ona je taková jako šílená, taková crazy, no? Takže kvůli tomu je pořád v těch videích ona a ty ostatní děti vypadají jakože se o ně tolik nezajímají. Dokonce se hodně lidí bojí o tu starší sestru, protože říkají, že je konstantně smutná, že má kruhy pod očima, zapadlý tváře, jako kdyby byla třeba až podvyživená. K tomu se dostaneme, je to divný a nechápu, jak vždycky ty rodiče mají ty svoje nejoblíbenější děti a dávají to najevo. Asi je normální, že prostě máte nějaký dítě rádi víc, je to takový blbý, ale asi to je normální. Ale když to takhle dáváte najevo těm dětem a dokonce to takhle dáváte nebo milionům lidí, tak to pro ně není úplně dobře. Hlavně když jsou ty děti malí. Třeba Kardashianky dělají neustále takový ty vtípky o tom, že Kylie je teďka nejoblíbenější, protože má nejvíc peněz, ale pak bude nejoblíbenější Kim, až ji zase přesáhne v miliardách dolarů. OK, to je takový jakože haha, protože všem jim je 20 až 40 let, ale když těm dětem je prostě 8 a 10, tak to není v pohodě. Další divná věc, kterou dělali, je série o tom, že jim umřel pes. Oni měli takového toho Pomeraniana, který se jmenoval Barbie, nebo to možná byla jako Fena. Každopádně potom umřela. Oni o tom teda udělali samozřejmě emocionální videa, aby z toho získali peníze samozřejmě, protože co jiného děláte, když vám umře pes. Takže ta matka potom dělala takový jakože videa, jak prostě to jakože se nově dozvěděla a jak se točí na těch šálách a brečí, je to strašně trapný. Jakože, BTF, prostě co to je, koukněte na to. A potom ty děti dostali jakože klona toho psa, ale jako v plyšákový formě. Ta Isabel, ta little mama, natočila video. Tohle je můj mrtvej pes Barbie. Co?
Samozřejmě to ani nebylo tak, že ona si vymyslela tady tu frázi clickbaitovou. To logicky udělala ta matka a prostě jí takhle postavila telefon. Tak, teďka musíš udělat video o tom, jak ti umřel pes a musíš říct, tohle je můj mrtvej pes Barbie, jo? Protože to je prostě zajímavý pro diváky. 3, 2, 1. Prostě vydělávají na smrti jejich psa a ještě nutějí svoje děti, aby na tom jakoby vydělávali, i když zase ty děti nic nevydělají, protože všechny ty peníze jdou tam rodičům a ty děti maximálně získají nějakou hračku, která je za rok omrzí a potom z toho vlastně nebudou mít nic, jejich rodiče budou mít hezký dům. OK. A pak vyrostou a zjistějí, že vlastně byli okradený o svoje dětství, protože je jejich rodiče ve věku třeba 5 let zaměstnali pro jejich YouTube kanál a museli prostě vytvářet nějaký stupidní virální videa. Nejenže oni dělají nebezpečný názvy a takový clickbaity a takový prostě jakože věci o tom, že někdo umřel a tak. Oni ale dělají vyloženě jako i nebezpečné věci. Samozřejmě se vám možná dokázalo to první video, kde ona vylezla na takový ten jakože balkonek nad těma dveřma. To dělá jako neustále, to dělají prostě furt. To je jako oblíbená věc do videí, ale je i víc nebezpečných věcí. Ona je pořád na tom hoverboardu a nedávno udělali video, jak ona je na tom hoverboardu na kuchyňský lince. Jako sorry, ale nemůžete mi říct, že ta matka je normální, když ona tam prostě stojí, natáčí tu dceru, vedle něj sedí asi babička, která taky si nic nedělá a potom jakože jí řekne, že jí dá kukýsku a takhle jako láká na nějakou kukýsku, aby ona jako sešla z toho, takže ona potom sešla z toho jako z té linky, ale pak tam chtěla sedět zpátky. Já nevím, ale to je strašně nebezpečný, ne? Co kdyby z toho prostě sjela? Podle mě jenom otázka času, kdy bude na hoverboardu na té platformě nad těma dveřma. A možná tam už byla, ale mají na kanále tak 2000 videí a fakt jsem na všechny nekoukal, protože by jsem v mozku měl už asi tak jako jednu mozkovou buňku a ta by se jmenovala It. Ona ta It teda upřímně občas se chová, jako by měla fakt jednu mozkovou buňku. Podle mě to je kvůli tomu, že jí to prostě nutí dělat ty rodiče. Prostě ona se občas chová jako totálně nějaká jako šílená holka. To je podle mě prostě ale součást toho jejího charakteru, ty její jakože postavičky, kterou musí hrát. Jak má být jakože moc crazy a ta její starší sestra je jakože víc normální a má se o ní starat, ale je těžký se o ní starat, protože ona furt řve a pořád chce slaší nebo to icy a chce pořád toho nej. Další nebezpečná věc je tady ta scénka z jejich videa, kde ona vylila tý druhý sekře na hlavu prostě kýbl vody. Mezi tím, co ona byla zakopaná pod pískem a nemohla se hnout, jakože nemůže se třeba utopit, jakože může, že jo. A ta matka tam prostě jenom sedí a natáčí to. No a taky dělají jako hodně nebezpečné věci na těch šálách. Ale zase já si říkám, že to je asi ta jediná věc, kterou oni fakt jako umějí, kromě clickbaitování. Protože ta matka je instruktorka, ty děti to asi dělají odmala. Ale co kdyby prostě špatně vypočítala to, kolik jich má kolem sebe obvázaných a jednou by prostě spadla na hlavu a jakože zlomila si třeba vaz nebo něco. Kor, když toho dělají tolik, oni to jako vyloženě přehánějí na ty videa, to je ten problém podle mě. Ta Isabel, neboli Little Mama, neboli It, má podle mě celkově takovou prostě představu toho, že čím šílenější bude na ty videa, tak tím jakože budou ty rodiče z toho nadšenější a dají třeba potom za to víc pozornosti, nebo jí za to dají víc hraček, víc sladkostí a celkově třeba potom budou jakože jí mít radši, to jí třeba takhle přijde, prostě si jí takhle úplně vycvičili jako takovou postavičku do jejich biznisu. Jak jsem říkal, lidi se dost bojí o tu Jordan a o toho ještě mladšího bratra. Jako, jak jsme viděli u 8 Passengers, nikdy nevíte, kam až to zajde. A očividně, tady ty rodiče jsou úplně stejný blázni, jako rodiče těch 6 dětí z kanálu 8 Passengers a víme, jak ty děti byly týraný, jak hladově a podobně. Co když oni mají taky nějaký takovýhle režim? Co když oni prostě musí být takhle šílený a musí hrát ty svoje postavičky? Protože jakože i třeba ta starší sestra má postavičku, ta se zase jmenuje jakože babysitter, jako hlídačka těch dětí. Mě prostě zajímá, jaké ty rodiče motivují tady to dělat. Možná to je prostě, že dostanou nějakou hračku, což je možná ta jako dobrá motivace docela. Možná to je to, že dostanou od těch rodičů pozornost, což jak víme, to je hlavní věc, kterou prostě děti chtějí. A třeba ji nedostanou, pokud zrovna netočí ty videa, protože my nevíme, co se za kamerou, o tady té rodině se nezjistilo skoro nic zatím na internetu, takže my nevíme, jestli oni prostě se s nima jakože bavěj, jenom když točí ty videa a pak jakože je docela ignorujou, protože ty videa zpracovávají, nemusí se s nima už hrát, nenatáčí je žádná kamera, prostě nevíme nic a to je ten problém. Oni jako nedělají klasický vlogy, kde by ten život ukazovali jako 8 Passengers, jako ta Ruby Frankie, oni prostě dělají takový spíš jako herecký skeče, který jsou tak ze 70% fake a ze 30% reálný. Nejhorší je podle mě to, co se s těma dětma stane, až vyrostou. Teďka to možná už může být hrozný a možná taky ne. Třeba to ty děti ještě pořád baví. Ale co až tady těm dětem bude 10, 12, 14, 16, 18, 20,
Zase tam může být nějaká šikana. Budou si vůbec tyhle lidi moc najít nějakou práci? Protože já nevím, ale většinou, když vás nějaká firma najímá, tak si na vás udělá totální background check. A co když nějaká firma zjistí, že Isabel, která chce být účetní v naší firmě nebo chce dělat nějakýho manažera, tak co když zjistí, že dělala prostě 6 let v kuse ty stupidní trapný videa a dělala tam Hey, I recognize you from that vlog. Oh, yeah. I watched you grow up. I watched you take your first steps. I watched you say your first words. I used to love those videos your mom would post when you'd go and hide in the corner by the bookshelf and poop. Those were so funny. Remember when your sister was going through all those health issues? Is she all better now? Pak jí třeba nenajmou, protože prostě nechtějí, aby pro ně pracoval nějaký člověk, který není totálně důvěryhodný. Ten taťka je ale podle mě úplně nejhorší, protože ten podle mě je ten mozek za tím vším. Podle mě on je hlavně ten jakoby business operátor, ale zároveň v těch videích hraje tak otravnou postavu. On furt nějak jako křičí, řve, vzteká se jako malý dítě, má nějakou tu helmu, furt se něčeho bojí, někam utíká. Je úplně hrozně trapný a strašně mi vadí, ale je jasný, že to prostě je nějaká postavička, kterou oni vytvořili pro ty jejich malí sledující mezi tím věkem 3 a 8. Tahle rodina je hrozná, ale zase úplně z jiného hlediska než 8 Passengers. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte a měli byste z těch rodinných kanálů udělat celou sérii, protože je jich fakt strašně moc. A všechny jsou úplně příšerný jiným způsobem. Děkuju za sledování, vidět se na ostatní videa, ty kanály, které mám a zatím čau!